Já tomu pořád nemůžu uvěřit. On fakt bude můj manžel. Já když si vzpomenu na naše začátky, jak jsem s ním vůbec nechtěla chodit. Já jsem totiž vůbec nechtěla vážný vztah. No tak jsem mu navrhla, jestli bychom zatím nemohli být jenom kamarádi. On souhlasil, jenomže mi za pár dnů volal. Že? No, tak jsem si říkala, no tak to je přesně to, co nechceš. Že? Tady to chlapský snaženíčko, jak ti bude přemlouvat a ptát se tě, co k němu cítíš, jak to bude s váma dál. Nicméně jsem zvedla ten telefon, připravená na to, že to bude fakt nepříjemný. A ona ne. On mi jenom chtěl říct vtip. Plave kapr v medu a říká, to je hustý. Ale on není bordelář, ne? On? On je úplně šílený bordelář. Hází jako ponožky různě někde? Ano. Jakože třeba na půli cesty z obýváku do ložnice? Ano. A trenky taky? Jo, on to tak jako rozhazuje. Takový cestičky vytváří. Jako na zemi? Ano. Fakt, jo. Když někdo pořádně pozná, tak ti nemůže milovat. Ani platonicky.